Miloš Hubáček, boj o Filipíny. Část 12. Bitva v Sibujanském moři. Po útoku ponorek Darter a Dejs, který v ranních hodinách 23. října připravil střední svaz vysadenála Kurity o tři těžké křižníky, pokračoval svaz vysokou rychlostí podél Palavanu dál na sever, pak obrátil na východ a proplul Mindorským průlivem Mezi ostrovy Mindoro a Busuanga. Krátce po půlnoci z 23. na 24. října ho v průlivu zahlédla americká ponorka Guitaro. Několik hodin jej sledovala, ale sraz plul příliš rychle, než aby se k němu mohla přiblížit a zautočit. Zhruba ve stejnou dobu torpédoborce slazu doplnili palivo ze zásob cisternové lodi, která jim vypula v ústrety z koronské zátoky. Po obeplutí jižního cípu Mindora směřoval svaz 24. října ráno tablaským průlivem mezi Mindorem a ostrovem Tablas do Sibujanského moře. V tu dobu byl spozorovan hlídkovým letounem operační skupiny 38-2 kontradmirála Bougena a krátce NATO admirál Holzy nařídil třem svým operačním skupinám, aby jej napadly palubními letouny. Při proniknutí do Sibujanského moře, kde již bylo nutno počítat s útoky nepřátel letectva, Kurita přikázal rozdělit lodi svazu na dvě skupiny vzdálené od sebe 12 km a udržující kruhovou formaci. Uprostřed první skupiny plula bitevní loď Yamato, uprostřed druhá bitevní loď Kongo. Kolem nich se ve vzdálenosti dvou kilometrů se skupili křižníky a půl druhého kilometru dál tvořili vnější kruh torpédoborce. Jakmile radiolokátor bitevní rodí Yamato, na kterou se viceadmirál Kurita přemístil po potopení křižníku Atago, ohlásil nepřátelské průzkumné letouny, na všech lodích byl okamžitě vyhlášen protiletecký poplach. Právě byla doba snídaně a jen pár šťastlivců stačilo něco pojíst, než je poplachové klaxony vyhnali zaujmout místa na bojových stanovištích. Bitevní lodi Yamato a Musashi Musaši byly opatřeny každá téměř 150 protiletadlovými zbraněmi, doprovodné křižníky jich měli každý kolem stovky. Když se po vyhlášení poplachu zvedly hlavně desítek rychlopálných kanónů a velkorážných kulometů k obloze, Lodi se rázem změnily v obrovité hrozivé ješky. První vlna palubních letounů, tvořená 12 třemhlavými a 12 torpédovými bombardéry a 21 stíhačkami z letadových lodí Interpide a Kebot, se objevila na východním obzoru v půl jedenácté dopoledne. Přivítalo je dunění těžkých děl bitevních lodí, která se pokoušela nepřátelské útočné formace rozrušit, už ve vzdálenosti 10 mil. V 10 hodin 40 minut již byly americké letouny na dostřel protiletadlových kanónů a všechny japonské lodi spustily pekelnou palbu. Proti blížícím se letadlům se zvedla vražedná stěna explodujících granátů a zdálo se zhola nemožné, že by jí mohla proniknout. Tato soustředěná obraná palba je velmi nebezpečná za situace, kdy je plně koordinována. Jestliže se lodi ohrožené torpéry a pumami při úhybných manérech rozptýlí, ztrácí účinnost. To se zakrátko stalo a během hodinového náletu se Japoncům přes veškerou obrovskou palebnou sílu podařilo sestřelit jen několik amerických letounů. Hlavním cílem útočících bombardérů byly samozřejmě bitevní lodi Yamato a Musashi, obě plujícím v jednom kruhovém uskupení. Půjmy však nedokázaly proniknout jejich 20 cm silným pancéřováním a hlavní paluby ani 50 až 63 cm silným pancířem kryjícím hlavní dělové věže. Každou zasáhlo jedno torpédo a na Musashi jeho exploze spolu s několika pumami, které dopadly v blízkosti volitelského můstku, vyřadila z činnosti synchronizátor palby hlavních děl. Obě lodi si však i nadále udrželi svou vysokou rychlost. V 10 hodin 45 minut opustila paluby amerických letadlových lodí další útočná vlna stejné síly a složení jako předcházející. Japonský svaz se po prvním náletu právě znovu sformoval, když se ve 12.45 nepřátelské letouny objevily. Námořníci, který ráno nestáčili posnídat, teď museli bojovat i bez oběda. Dvanáct útočících bombardérů se zaměřilo na Musaši, dalších dvanáct na ostatní plavidla svazu. Podle výkon, výpovědi výkonného důstojníka Musaši, kapitána K. Katoa, učiněné po válce před spojeneckými vyšetřovateli, zasáhlo při tomto náletu Musaši otcům torpéd a čtyři pumy. Tentokrát už ocelové pláty chrání si její boky, hlavní pás krýcí střední části lodi, zhruba od první dělové věže na přídi po třetí dělovou věž na zádi, měla sílu 40,5 cm, neodolali. V příděvém prostoru, kde bylo pancéřování slabší, se promáčkly a na některých místech i prolomily. Do podpolví začala vnikat voda, a navíc zdeformované pláty, jako radlice gigantického pluhu, rozhrnovaly vodní spousty na všechny strany a loď znatelně zpomalila. Na dotaz z Jamata, jaká je situace, velitel Musashi kontraadmirál Tošej Inoguchi odpověděl, že je schopen plout rychlostí 22 uzlů. Jakmile nálet skončil, viceadmirál Kurita <kly> přikázal všem lodím snížit rychlost z dosavadních 25 uzlů tak, aby si mi Musaši mohla držet krok. Přes toto opatření se Musaši začala opožďovat a Kurita nařídil těžkému křižníku Tóne, aby zůstal v její blízkosti současně odeslal admirálu Toyodovi a veliteli první letecké flotily na Filipínách viceadmirálovi Onishimu Depeši. První úderný svaz svádí v Sibujanském moři těžké boje. Nutno předpokládat, že nepřátelské letecké útoky ještě zintenzivní. Žádám letectvo z pozemních základen a hlavní svaz, aby neprodleně udeřili na nepřátelské letadlové lodi, nacházející se pravděpodobně v Lamonské zátoce na východním pobřeží Luzonu. Věcná a chladná formulace Depeše zdaleka nevyjadřuje pocity tisíců mužů na palubách kuritových lodí. Již tři hodiny se zoufalým úsilím odrážely nepřátelské nálety a za celou tu dobu jen vlastně letectvo nepřispělo ku pomoci, ani nepřišla žádná zpráva o tom, že by se pokusilo napadnout uskupení amerických letadlových lodí, z jejich palub útočící formace vzlétaly. Po válce vyslýchaný operační důstojník druhé flotily námořního letectva na Filipínách, fregatní kapitán M. Yamaguchi sice trval na tom, že druhá flotila vysala Kuritovi na pomoc ze stíhaček, ale hlášení amerických pilotů hovořilo o pouhých čtyřech japonských letounech, z pozorovaných a sestřelených během bitvy v Sibujanskému moři. Ať už tomu bylo jakkoliv, faktem je, že Kuritovi lodi museli vražednému náporu amerických leteckých zvazů po celou dobu čelit sami. K rozhorlení jejich posádky ještě přispívala skutečnost, že před zahájením operace bylo 32 hydroplánů nacházejících se na palubách bitevních lodí a křižníků přemístěno na letiště San Jose na ostrově Mindoro. Vyžádal si je viceadmirál Oniši s tím, že jeho vlastní letovny nemají dostatečný akční rádius, aby mohli provádět průzkumné či bojové akce v potřebné vzdálenosti od svých letišť. Tato vzdálenost byla stanovena na 700 mil. O nižších podpoře svého požadovku argumentoval i tím, že zůstanou-li letouny na kuritových rodí, stejně během plavby mezi Brunejskou zátokou a Lajet budou prakticky nepoužitelné, neboť lodi nemohou ve vodách zamořených nepřátelskými ponorkami zastavovat, aby je po přistání na hladině vyzvedávali na palubu. Při přemístění palubních letounů na Mindoro bylo sice dohodnuto, že si je kurita může v případě potřeby kdykoliv vyžádat zpět, ale byla to jen teoretická možnost. Velmi brzy se ukázalo, že šlo o nešťastné rozhodnutí. Kdyby 32 hydroplánů zůstalo na loních prvního úderného svazu, sice by nedokázali odvrátit americké nálety, ale mohli provádět průzkum podle potřeb loďstva, a velitelé svazů podílejících se na laické operaci by byli daleko lépe a včas informování o složení a rozmístění sil nepřítele. Teď, když Kuritův svaz, kličkující v Sibojanském moři, v dešti pům a torpéd, nedostal žádnou podporu z pozemních základen, všichni, od velicích admirálů až pořadové námořníky, pocitovali hluboké roztrpčení. V 1050 Vzlétl z paluby letadlové lodi Lexington 8 Hellcatů, 5 Helldiverů a 11 torpedových Avengerů, ke kterým se připojilo menší množství letounů z letadové lodi Essex. Essex měl totiž na starosti stíhací ochranu operační skupiny 383, proto si musel většinu svých stíhaček podržet. Tato formace napadla kuritu svaz V1330. Než její nálet skončil, objevilo se na ve 14 hodin 14 minut na scéně i 26 Hellcatů, 21 Helldiverů a 18 Avengerů operační skupiny 38-4 kontradmirála Davisna. V tu dobu se bitevní loď Musashi již spožďovala za hlavními silami středního svazu o 20 mil. Znovu ji napadla řada z útočících letounů, ale zpočátku měla štěstí. Mnohokrát ji zalili vodopády vody vzednuté expozmi pum, dopadajících v těsné blízkosti, ale vždy se vynořila a plula dál. Jak minuty ubíhaly, její situace se však nezadržitelně zhoršovala. Voda, která vnikala do podpalubí po zásahu torpédem při prvním náletu, způsobila nakloněný na pravobok a aby jej vyrovnala, zaplavila posádka několik komor na levoboku. Musaši se sice napřímila, ale tisíci tunami morské vody zatížená příč se zabořila do vln a rychlost ještě poklesla. Na ostatních lodích Japonského svazu, až se sami bránili s maximálním vypětím a řada z nich již utrpěla těžké šrámy, minutu od minuty narůstaly obavy o osud obrovité bitevní lodi. Hlášení kontraadmirála Inogučiho oznamovala, že stále zpomaluje a nebezpečí nabylo hrozivé podoby. Když po druhé hodině odpolední přilétla vlna letounů z letadlových lodí kontraadmirála Davisna, z mohutného uskupení o téměř 60 letadlech se jich více než 30 zamířilo přímo k Musaši, která jednak měla již podstatně snížené manevrovací možnosti a navíc tím, že byla odloučena od hlavních sil svazu, ji nemohla ostatní plavidla svými protiletadlovými prostředky chránit. I když její vlastní baterie nepřetržitě vrhali proti útočníkům tisíce projektulů, našlo svůj cíl několik dalších torpéd a rychlost obrněnce klesla na 12 uzlů. Ve 13 hodin 50 minut američané odstartovali pátou útočnou vlnu složenou ze stíhaček a bombardérů z letadových rodí Interpite, Kebot, Essex, Franklin a Enterprise. Japonské prameny uvádějí, že jich bylo celkem přes 100. Nad kuritovým svazem se objevili v 15 hodin 10 minut. A znovu dopadaly pumy na palubu a nástavy teď už se jen ploužící musaši a torpéda rvala její boky. Celkem jí při tomto náletu zasáhlo 10 torpéd. Už byla schopna plout rychlostí pouhých šesti uzlů a dva ze čtyř jejich mohutných šroubů se přestali otáčet. Svůj díl dostali i ostatní lodi japonského svazu, ale žádná zatím nebyla v tak vážném stavu jako Musashi. V 1535 pátý americký nález skončil. Vysoko na obloze zůstával jediný lehtoun s úkolem kuritů svaz sledovat. I ten asi po hodině musel, zmizel za východním obzorem. Na mustek vlajkové lodi Yamato přicházela hlášení o způsobených škodách. Samotná Yamato byla zasažena dvěmi torpédy, stejně taky by se bitevní loď Nagato. Další bitevní loď Haruna byla lehce poškozena poté, co pět pům explodovala v její těšné, těsné blízkosti. U všech tří bitevních lodí sice zůstala plně zachována palebná kapacita, ale Haruna nebyla schopna plout vyšší rychlostí než 20 uzlů. Torpédo, které zasáhlo těžký křižník Mioko, poškodilo hrací řídele dvou šroubů a Kuritovi nezbylo, než jej poslat zpět do Brunejské zátoky. Poškozen byl i lehký křižník Jahagi a jeho rychlost klesla na 22 uzlů. Série nepřátelských náletů způsobila škody různého rozsahu i na dalších lodích, ale nebyly natolik vážné, aby podstatněji ohrozili jejich bojeschopnost. Přestože v 1530 Kurita odhadoval, že nepřítel může do setmění vyslat ještě tři další útočné vlny, střední svaz pokračoval 20 uzlovou rychlostí dál k průlivu San Bernardino. Situace bitevního kolosu Musashi v průběhu pěti amerických náletů zasažena celkem 19 torpédy a 17 pumami se zatím stávala kritickou. Příď bitevní lodi se potápila stále hlouběji a opět se začala naklánět na pravobok. K vyrovnání nákladu nezbylo než zaplavit tři ze čtyř strojoven. To ovšem znamenalo, že zbývající stroje byly sotva sto udržet loď v pohybu. Hrozilo její potopení. Velitel první divize bitevních lodí, do které Musaši náležela, viceadmirál Matome Ugaki, za této situace nařídil kontraadmirálu Inogučimu najet na mělčinu blízkého ostrova Sibujan, doufal, že tím zabrání nejhoršímu a loď se později podaří zachránit. Ale nebylo to už možné. Přední část Musaši byla tak hluboko ve vodě, že jakýkoliv pokus o změnu kurzu by nepochybně vedl k převrácení a přes všechno úsilí záchranných čet vnikaly do podpaluby obrovské spousty vody. V 16 hodin 30 minut kurita nahradil těžký křižník Tone, který dosud smrtelně zraněnou loď doprovázel torpédoborci Kiyoshimo a Hamakaze. Tone se vrátil k hlavním silám svazu. 18.50 již byla přít Musaši zcela pod hladinou. Vyčnívaly jen dvě mohutné přední dělové věže. Přestala pracovat i poslední strojovna. V 19.30 náklonění dosáhlo 30 stupňů. Velitel lodi, kontraadmirál Toshi, Toshihira Inoguchi, schromážil své důstojníky, výkonnému důstojníkovi kapitánu Katovi předal svoje poslední hlášení ve kterém se omlouval císaři a národu za chyby, kterých se dopustil. Poté nařídil opustit loď. Sám zůstal na můstku. O pět minut později se jedna ze dvou největších bitevních lodí, jaké se kdy plavily na světových mořích, převrátila a zmizela pod hladinou. K obloze se zvedl velký páry a kouře a voda se zavřela. Spolu s lodí se potopil kontradmirál Inoguchi, 39 z jejich 112 důstojníků a 984 z 2287 námořníků. Ty, co přežili, zachránili Kiyoshimo a Hamakadze a odpluli s nimi do Manily. Posádky lodí Kuritova svazu, které celý den sváděli urputný boj s útočícími americkými palubními letouny, neměly ani poté, co skončil pátý nálet, příležitost k oddechu. S vypětím všech sil opravovali škody a připravovali se k odražení dalšího očekávaného útoku. Kromě nebezpečí ze vzduchu existovala i vysoká pravděpodobnost, že se s pokusí napadnout nepřátelské ponorky. Sibujanské moře se svými četnými ostrůvky skýtalo americkým ponorkám ideální příležitost, aby se neočekávaně objevili z kterékoliv strany, a protože japonské lodi museli plout sníženou rychlostí, stali by se lákavým cílem. Desítky hlídek proto neustále sledovali pozornýma očima mořskou hladinu. Napětí a nervozita, které dosáhl, dolehly na všechny, vedly častým omylům, kdy byla opakovaně hlášena nepřátelská torpéda, ale jak se ukázalo, šlo vždy o falešný poplach. Situaci zhoršovalo i to, že z 15 torpedoborců se kterými svaz vyplul a které představovaly nejúčinnější prostředek protiponorkové ochrany, jich nyní zbývalo jen jedenáct. Dva se vraceli na základu s těžkým křížníkem Takao, poškozeným při útoku ponorek Darter a Dejs, dva zůstali s musaši a po jejím potopení s palubami přeplněnými trsečníky zamířili do Manely. Tuto dobu, kdy si všichni plně uvědomovali hrozící nebezpečí a na všech lodích neustále trval nejvyšší stupeň pohotovosti, přišla ze štábu spojeného lodstva Depeše. Je velmi pravděpodobné, že nepřítel použije na přístupech k průlivu San Bernardinu ponorky. Mějte se na pozoru. Jak toto varování kolitovi důstojníci přijali, není třeba komentovat. Krátce před čtvrtou hodinou odpolední dal Kurita náhle rozkaz k obratu o 180 stupňů. Střední svaz se začal stahovat na západ. Ve stejnou dobu Kurita ohrásil admirálu Toyodovi, že na něj opakovaně útočí nejméně 250 nepřátelských letounů a pravil. Zdá se proto žádoucí, z oblasti nepřátelských leteckých útoků, dočasně ustoupit a postup obnovit, když to dovolí výsledky akcí ostatních našich uskupení. Velitel svazu, tím veliteli spojeného rodstva, objasňoval svůj záměr. Vyhnout se dalším nepřátelským náletům a poskytnout japonskému letectvu na filipínských letištích čas k protiúderům. Teprve potom se vrátí k průlivu San Bernardino. Viceadmirál Kurita totiž do této chvíle nic nevěděl o tom, že letouny z pozemních základen i letouny z ozavových letadlových rodí se již pokusili americký 38. operační svaz napadnout, ale většina jich byla přitom zničena, aniž dosáhly žádoucího výsledku. Prakticky beznadějná situace, ve které se Kuritu svaz v této době nacházel, Prokaz, průkazně demonstrovala nesmyslnost vyhládání, vyslání hladinových lodí bez dostatečného leteckého zajištění do vod kontrolovaných mocným palubním letectvem nepřítele. Na tom nic nemění fakt, že Střední svaz i poté, co byl po úderech amerických ponorek a opakovaných náletech oslaben o čtyři těžké křižníky a jednu bitevní loď a čtyři torpédovorce, stále ještě přestoval silné námořní uskupení s velkou palemnou kapacitou. Zůstávaly mu čtyři bitevní lodi, včetně superubrněnce jamata, Yamata, všech šest těžkých a dva lehké křižníky a jedenáct torpedoborců. Ale jak realisticky poznamenal velitel první divize bitevních lodí, viceadmirál Ugaki. Jestliže budou nepřátelské nálety pokračovat v takové míře jako dosud, vyčerpáme se předtím, než dosáhneme stanovené operační oblasti. Po válce, při výslechu před spojeneckými vyšetřovateli, velitel druhé flotily námořního letectva a formálně vrchní velitel všech leteckých sil na filipínských pozemních základnách, viceadmirál Fukudome přiznal, že během bitvy v Subajanském moři Kurita opakovaně žádal o leteckou podporu. Fukudome však na tyto žádosti nereagoval, neboť věřil, že lépe Sednímu svazu poslouží, když napadne letadlové lodi 38. operačního svazu. Tomuto postupu by se nedalo nic vytknout za předpokladu, že by úder proti spojeneckým letadlovým lodím byl účinný. Ale japonské letovny dokázaly v podstatě ohrozit jen jednu z amerických operačních skupin, a jediným jejich úspěchem byl nečekaně šťastný zásah lehké letadlové lodi Princeton. Pak už se jejich síly vyčerpaly. A tak se jeden ze základních předpokladů o úspěchu operace Show 1 ochrana a podpora operujícího lodstva leteckým letectvem z pozemních základen nesplnil. Viceadmirál Kurita neměl až do pozdních odpoledních hodin 26 října vůbec žádné informace o situaci ostatních japonských sil, které měly svoji činnost koordinovat jeho středním svazem. Nejenže nic nevěděl o letectvu z pozemních základen, neměl ani zprávy o Nishimurově jižním svazu a O Zavově Severním svazu. Mohl se dokonce domnívat že když se Nišimura a Olzava neozývají, nebo když o nich není informován velitelství Spojeného loďstva, byly jejich svazy zničeny. S jistotou však věděl, že původní záměr, aby za rozbřesku 25. října současně s Nišimurou udeřil na spojenecké invazní síly v Léckém zálivu, je už neproveditelný. Nálety nepřátelských letadel jej zdržely o sedm hodin a bylo proto vyloučeno, aby se s jižním svazem spojil včas. Kurita nyní musel předpokládat, že se utká s nepřítelem v Léckém zálivu sám a tak bylo jeho přirozenou snahou zachovat si co nejvíce sil. Pokračoval úžinami vedoucími k průlivu San Bernardino a samotným průlivem za neustálých nepřátelských útoků by zákonitě znamenalo konec jeho svazu. Jedinou možností, jak kritické situaci zachránit, co se ještě dalo, bylo obrátit na západ a vyčkat do setmění. Navíc tím japonský viceadmirál dosáhl i nezanedbatelného taktického úspěchu, neboť byť na čas nepřítele přesvědčil, že po celodenních náletech je na tom tak zle, že se rozhodl akci přerušit. Uplynula více než hodina od okamžiku, kdy Kurita nařídil ústup. Další útočná vlna nepřátelských letounů se neobjevila, a poté, co odlétlo i hlídkující letadlo, nebyla zaznamenána ani žádná aktivita spojeneckého leteckého průzkumu. Do setmění zbývala hodina, a Kurita už mohl doufat, že pro tento den nálety skončily neboť útočící nepřátelské letouny by se museli vracet a přistávat na letadlových lodích za tmy. Protože současně uvědomoval, že se stále více opožďuje za plánem operace, vydal v 17 hodin 15 minut rozkaz, aby všechny lodi středního svazu obrátili zpátky k průlivu San Bernardino. Překvapenému důstojníkovi štábu, který mu připomínal, že ještě nepřišla odpověď z velitelství spojeného lodstva, na žádost o leteckou podporu jen stručně řekl. To je v pořádku, jdeme do toho. Kuritovým úkolem v rámci plánu Šo 1 bylo proniknout do Lajeckého zálivu a on byl rozhodnut splnit jej za všech okolností. A to i za situace, kdy se bez vlastního leteckého průzkumu a bez informací o rozložení a síle nepřítele mohl jen dohadovat, čemu bude muset čelit. Výsledky byly chmurné. I bez přesnějších informací musel předpokládat, že se setká s nepřátelskými ponorkami a s velkým počtem nepřátelských bitevních lodí a křižníků, ale především s rozbou několika set palubních letounů třetího loďstva. Hodinu po návratu na původní východní kurz Kurita obdržel ze štábu spojeného loďstva následující depeši. Všechny síly se vrhnou do útoku ve víře v boží pomoc. Tento později proslavený rozkaz byl přijat se smíšenými pocity, o čemž svědčí komentář jednoho z důstojníků Kuritova štábu, uváděný japonským autorem Masanoruem Itoem. Neznajíce rozsah nepřátelských útoků mohli nařídit cokoliv. Bylo by realističtější, kdyby řekli, všechny síly se vrnou do útoku ve víře v úplné zničení. Často se objevuje názor, že Kurita se začal vracet k Lajeckému zálivu až poté, co k tomu byl vyzván citovaným rozkazem. Je však zcela bezpečně prokázáno, že se rozhodl sám nejméně o hodinu dříve. 1959 dostal Kurita další pokun admirál, pokyn admirála Toyody, nařizujícímu, aby postupoval podle plánu. Korita odpověděl v 21 hodin 45 minut. Hlavní síly prvního úderného svazu proplují plůlivem San Bernardino v 01 hodin 25. října. Lajeckého zálivu dosáhnou kolem 11. hodiny. Ve 20 hodin 20 minut Kurita také obdržel první zprávu od viceadmirála Nishimury, který mu sděloval, že předpokládá, že pronikne surigalským průlivem do lajeckého zálivu ve 4 hodiny ráno 25. října. Na to Kurita odeslal Nishimurovi depeši, ve které stanovoval setkání s jeho jižním svazem na 9. hodinu raní 25. října v pozici 10 mil severovýchodně od ostrova Suluan. Jižní svaz viceadmirála Shimory byl objeven letouny z letadlových lodí Enterprise a Franklin operační skupiny 38-4 kontra admirála Davis na krátce po 9. hodin raní 24. října. V tu dobu se nacházel v Suluském moři asi 50 mil severozápadně od jižního cípu ostrova Negros. V 9 hodin 18 minut americké palovní letouny na japonské uskupení zaútočili a hlásili, že nepřátelská plavidla několikrát zasáhly. Jedna z Puma sice dopadla na zádbitevní bitevní lodi Fuso a jiná na dělovou věž číslo jedna se Shigure, kde zabila její obsluhu, ale bojeschopnost obou plavidel tím nebyla nikterá knížena. Nishimura po náletu odeslal krátkou depeši viceadmirálu Kuritovi, ten ji však z nevysvětlitelných důvodů neobdržel. Admirál Holzy dostal hlášení o nalezení Nishimurova jižního svazu a o útoku na něj v 943. Hlášení hovořilo o dvou starších bitevních lodích, třech těžkých a jednom lehkém křižníku a osmi torpedoborcích, plujících rychlostí kolem 15 uzlů v kurzu 060. Protože letouny z doprovodných letadlových lodí 7. loďstva viceadmirála Kinkade byly v tu dobu plně zaměstnáni podporou výsadkových vojsk na laickém předmostím, mohla nižšímu ohrozit pouze operační skupina kontradmirála Davisna. Holzí však rozkaz k útoku nedal, neboť v tuto chvíli bylo jejich palubních letounů daleko více zapotřebí v Sibujanském moři proti Koritovi, zejména, když tam prozatím nemohla zasahovat operační skupina kontraadmirála Šermena, která sama odrážela nálety nepřátelského letectva z luzonských letišť. Kromě toho ho měl za to, že s Nishimurou, evidentně směřujícím k surigaovskému průlivu, si dokáže poradit viceadmirál Kincaid, který měl v této oblasti v bitevních lodích, křižnících a torpedoborcích nad japonským jižním svazem nejméně trojnásobnou převahu. Tak Nishimura po celý den 26. října dalším útokům ze vzduchu unikal. Po setmění sice King Kajdovo velitelství proti němu vyslalo čtyři černé kočky pro noční průzkum speciálně vybavené létací čluny typu Katalína, ale těm se nepodařilo jižní svaz najít. Navíc jeden z nich měl tu smůlu, že ho sestřelil americký torpedový člun. Naštěstí celá osm, posádka se zachránila. Těsně před polednem 26. října spozoroval průzkumný bombardér 5. letecké armády v Sulském moři poblíž ostrova Kagajan druhý úterný svaz, úderný svaz viceadmirála Šimy. Americké velení Tedy od, od dopoledních hodin 26. října znalo složení a bylo informováno o pohybu tří nepřátelských hladinových uskupení blížících se k Klaeckému zálivu. Stále však nevědělo nic určitého o japonských letadlových lodích. Po celý den holzy ho letecký operační důstojník Douglas Moulton studoval v navigační místnosti New Jersey Mapy a snad padesátkrát se bezradně ptal, kde k čertu jsou ty prokletý letadlový lodi? Dlouhou dobu mu nikdo nedokázal odpovědět. Přitom jak admirál Holzy, tak ostatní velitelé nepochybovali, že jestliže Japonci rozehráli svou velkou hru, ozavu svaz letadlových lodí nemůže zůstat stranou. Hlášení pilotu palubních letounů, vracejících se s náletu na kuritu v střední svaz, Hovořila o těžkých škodách, které netrp, nepřítel utrpěl. Ve srovnání se skutečnou situací však hlášení značně přeháněla. To se stávalo při velkých letecko-námořních bitvách často, neboť v zápalu boje a v nepřehledné situaci letci mnohdy uvěřili, že požár na polubě plavidla, který se zakrátko podařilo uhasit, je pro zasaženou loď fatální, exploze pum dopadajících v těsné blízkosti cílů považovaly za jisté zásahy a podobně. Z pravidla nebylo dost času na ověření skutečného výsledku útoku a přesné informace byly získávány až daleko později. Ale velitelům svazu letadlových lodí v první fázi nezbývalo, než lášení pilotů považovat za správná a při svých dalších opatřeních z nich vycházet. Nebylo potom divu, že se občas dočkali nepříjemných překvapení, kdy potopené nebo těžce poškozené lodi se objevily v nejméně vodném okamžiku a zdecimovaná námořní uskupení zůstávala plná síly. Něco podobného se po bitvě v Sibujanském moři přihodilo i admirálu Holzimu když po velmi optimistických hlášení letců ještě dostal zprávu, že japonský střední svaz se dává na ústup, měl za to, že pokud nebezpečí, které představoval, není úplně zažehnáno, alespoň se podstatně zmenšilo. Nicméně nemohl vyloučit, že se kurita přece jen později znovu pokusí lajeckého zálivu dosáhnout, a proto učinil předběžné opatření jak takové možnosti čelit. 15 hodin 12 minut 26. října odeslal velitelům všech tří operačních skupin zdržujících se v blízkosti léckého zálivu Depeši, kterou je informoval, že ze čtyř rychlých bitevních lodí Iowa, New Jersey, Washington a Alabama, dvou těžkých a třích těžkých křižníků, a 14 torpedoborců bude pod velením viceadmirála Willise E. Leeho vytvořen zvláštní operační svaz 34, který v případě Koritova proniknutí průlivem San Bernardino jej rozhodným způsobem napadne. Tato depeše, která sehrála význam, významnou a velmi nežádoucí roli ve Velké bitvě, k níž došlo příštího dne, byla zachycena nejen holzího veliteli operačních skupin, ale i na vlajkové lodi velitele 7. loďstva viceadmirála Kinkejda a na velitelství admirála Nimice v Pearl Harboru. Přestože, jak Holzy později opakovaně tvrdil, byla míněna jen jako pouhé předběžně upozornění velitelům operačních skupin a lodí, kterých se týkala, a měla je připravit na to, že v případě potřeby budou vyčleněna změnová pavidla z jednotných operačních skupin, sformována do 34. operačního svazu a vyslána proti nepříteli, Kincaid i nimici považovali za rozkaz nařizující okamžité vytvoření 34. svazu a určující jeho úkol. Holziho. operační důstojní kapitán Ralph Wilson prohlásil, naše depeše loďstvu, aby se připravilo na sformování 34. operačního svazu, byla nepochopena jak admirálem Nimicem, tak viceadmirálem Kinkejdem. Ve svých pamětech admirál Holzy ke kritické depeši uvádí. Abych se ujistil, že žádný z mých podřízených velitelů si ji nevyloží chybně, později se mým mezilodním komunikačním systémem oznámil jestliže nepřítel podnikne výpad skrze San Bernardino, 34. operační svaz bude sformován, až to osobně nařídím. Ale mezilodní komunikační systém má jen omezený dosah. Je to rádiové spojení určené pouze pro pravidla o společně operujícího uskupení. Proto Holzyho upřesnění už nebylo zachyceno ani Nimicem, ani Kinkadem a jak se zakrátko ukázalo, vzniklé nedorozumění mělo mimořádně závažné následky zejména pro viceadmirála Kinkeida. V 1730 konečně dostal admirál Holzi zprávu, na kterou dlouho a netrpivě čekal. Kontradmirál Sherman ho informoval, že průzkumné letouny jeho operačního svazu objevily v pozici 18 stupňů 32 minut severní šířky a 125 stupňů a 28 minut východní délky, tři japonské letadlové lodi, dva lehké křižníky a tři torpedoborce plující rychlostí 15 uzlů v kurzu 270. V 1925 přišlo další hlášení hovořící o dvou těžkých a jedné lehké letadlové lodi, o třech těžkých křižnících a třech torpedoborcích a o další skupině japonských bojových plavidel, plující poblíž ve stejném kurzu a složené ze čtyř bitevních lodí, pěti křižníků a šesti torpédovorců. Ozavou v severní svaz byl konečně nalezen. Protože se nacházel 200 mil východně od misu Engáňo, severovýchodního cípu, cípu ostrova Luzon, byl zatím příliš daleko na to, aby mohl být okamžitě napaden palubními letouny. Ale admirál Holzy už netápal a mohl začít jednat. Holzy a jeho důstojníci jeho štábu se v mapové místnosti v lajkové Jersey horečně radili. Po schrnutí všech poznatků, které měli v tuto chvíli k dispozici, došli k následujícímu závěru: protože nepřátelské svazy pluly relativně nízkou rychlostí kolem 15 uzlů. Dalo se usuzovat, že postupují v souladu s konkrétním plánem, podle kterého zřejmě mají v jistou dobu dosáhnout místa, kde se setkají, a pak spojenými silami udeří na invazní loďstvo vlajet. Admirál Holzy ve svých pamětech napsal: Neměli jsme v úmyslu vyčkávat, abychom si mohli ověřit správnost své teorie. Naším úmyslem bylo co nejrychleji zahájit boj. Nabízely se nám tři varianty, ale jižní svaz jsem si mohl dovolit nebrat na vědomí, nacházel se v oblasti Kinkejdovy působnosti. Sední svaz podle našich pilotů utrpěl těžké škody, zejména byly postiženy nástavby jeho lodí, děla a zařízení k řízení palby, takže nebyl schopen vybojovat vítěznou bitvu a bylo též možno ponechat starost o něj Kinkadovi. Hlášení pilotů se ukázala nebezpečně optimistická, ale v tu dobu jsme neměli důvodu o nich pochybovat. Na druhé straně Severní svaz byl nejen nedotčen, ale jeho letadlové lodi mu dávali ve srovnání s ostatními nepřátelskými uskupeními možnost zasahovat v okruhu o několik set mil širším. Kromě toho, kdybychom tyto letadlové lodi zničili, naše budoucí operace by se nemuseli obávat hrozby z moře. Zvolili jsme tedy protivníka. Teď jen zbývalo vybrat nejlepší způsob, jak se s ním utkat. A zase existovaly tři alternativy. Ta první. Mohl jsem s celým svým lodstvem hlídat průliv San Bernardino, a čekat, až na mě severní svaz udeří. Zamítnu to. To by ponechávalo nepříteli iniciativu, jak ve využití letadlových lodí, tak letíš na Luzonu a přitom v obou případech bez našich včasných protiopatření. Druhá varianta. Mohl jsem nechat 34. operační svaz strážit San Bernardino, zatímco bych japonský severní svaz napadl svými letadlovými loďmi. Taky zamítnu to. Potencionální hladinové a letecké síly nepřítele nedovolovaly polovičaté opatření. Kdyby se jeho palubní letouny spojily s letouny z pozemních letišť, mohli mému rozdělenému lodstvu způsobit daleko větší škody, než kdyby zůstalo pohromadě. Třetí varianta. Mohl jsem ponechat průdy v San Bernardino nehlídaný a s celým lodstvem udeřit na severní svaz. A to bylo přijato. To umožňovalo zachovat integritu loďstva, podržet si iniciativu a skýtalo největší možnost k využití momentu překvapení. Dokonce i kdyby japonský střední svaz mezi tím pronikl průlivem a zamířil do lajeckého zálivu, mohl pouze obtěžovat nebo znepokojovat invazní síly. Nebyl sto nijak trvalý situaci využít, nebo těj nedoprovázeli ani transportní, ani zásobovací lodi. Mohl pouze udeřit a stáhnout se. Úvahu, která jej vedla ke zvolení konečné taktiky, admirál Holzy ještě jednou schrnul v Depeši, kterou po skončení bitvy o lajecký Bzáliv asi ve 22 hodin 25. října zaslal generálu McArthurovi. Průzkum provádění letouny z mých letadlových lodí Odhalil odpoledne 24. října přítomnost Japonského severního svazu, čímž jsem získal celkový přehled o námořních silách nepřítele. Protože se mi zdálo dětinské staticky hlídat průdy v San Bernardino, během noci jsem soustředil 38. operační svaz a vyplul na sever, abych mohl Japonský svaz za rozbřesku napadnout. Věřil jsem, že Střední svaz utrpěl v Sibujanském moři tak těžké ztráty, že už nemůže být považován za vážnou hrozbu sedmému loďstvu. V 1950 admirál Holzy v mapové místnosti New Jersey přistoupil k velké mapě o rozměrech 2,5 x 1 metr, na které štávní důstojníci neustále zaznamenávali vývoj situace v operační oblasti ukázal na místo vzdálené 300 mil, ve kterém se podle došlých hlášení právě nacházel Ozavu v severní svaz. Obrátil se k náčelníkovi štábu třetího ludstva, kontraadmirálu Robertu Karnimu a řekl Sem poplujeme, Miku. Hned na to začal Karny odesílat depeše nařizující operačním skupinám 38.2 a 38.4 aby rychlostí 25 uzlů vyrazili na sever, připojili se k operační skupině 38.3 kontraadmirála Shermana a zaútočili společně na Ozavu. Další rozkaz byl pro skupinu 38.1 viceadmirála McKayna, vracející se nyní na severozápad po přerušené plavbě k atolu Uty Ulity. Přikazoval McKaynovi urychleně dokončit tankování a připojit se k ostatním třem skupinám. Lehká letadlová loď Independence, která nesla noční stíhače, obdržela rozkaz, aby o půlnoci vyslala pět letounů prozkoumat sektor, ve kterém se měl v tu dobu Japonský severní svaz nacházet. Velitel sedmého loďstva, viceadmirálu Kinkejdovi, byla odeslána depeše oznamující. Podle hlášení utrpěl Japonský střední svaz z těžké škody. Mířím se třemi skupinami na sever. Za rozbřesku zautočíme na nepřátelské letadlové lodi. Asi ve 23.30 Holzi přikázal lodím 38. svazu zpomalit na 16 uzlů, do 24. hodiny plout přímo na sever a potom pokračovat na severovýchod. Důvodem ke snížení rychlosti byla snaha nepřekročit předčasně hranici, kterou mohl japonský severní svaz dosáhnout do rozbřesku, přesně řečeno, neminout se s ním. Holzy měl totiž obavu, že kdyby dorána rána Ozava prokouzl po jeho levoboku, to jest mezi Luzonem a 38. operačním svazem, měly by japonské palubní letouny volnou cestu k útoku na invazní plavidla u Laeckého pobřeží, kdyby proklouzl na pravoboku, mohl odtud zautočit na 38. operační svaz, pak pokračovat na japonské letiště na Luzonu, tam nabrat pumy a pohoné moty a při návratu na své mateřské letadlové lodi 38. snav svaz znovu napadnout. Holzi se chtěl s Ozavou setkat čelně a aby mu v noční tmě japonský viceadmirál neutekl, o to se měl postarat noční průzkum z letadlové lodi Independence. Jedno jeho hlášení začala přicházet po druhé hodině raní 25. října. 2.08. Kontakt v pozici 17 stupňů severní šířky, 125 stupňů, 31 minut východní délky. Pět lodí, dvě velké, dvě malé, jedna neurčena. 2.14. Oprava, šest lodí, tři velké a tři malé, Kurs 110, rychlost 15. 2.20, druhá skupina 40 mil za první skupinou, 2.35, druhá skupina 6 velkých lodí. Jak se ukázalo po rozednění, hlášení nebyla přesná, ale důležité bylo, že Holzy a jeho štáb měli opět o pohybu Japonského severního svazu pořádný přehled.